Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Baládický příběh z moravské vesnice z počátku 50. let. Historický film z dob národního obrození na Slovensku. Nebo komedii o domácnosti, kde chybí ženská ruka. Noc nevěsty, Nět inej cesty, nebo Tři chlapy v chalupě. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.